Dobrý den, Krumlováci. Dnes vyspovídáme studenta Jiřího Kuchaře. Dobrý den, Jiří. Dobrý den. Na úvod se vás zeptám, jak jste vlastně spjatý s Českým Krumlovem? Tak já bych to nějak na úvod popsal. Já jsem se tu před 18 lety narodil, poté jsem tu v Krumlově se svojí rodinou do 5 let žil tady na nádraží v panelovém domě. Poté jsme se přestěhovali do Kájova, což je vlastně nedaleko od Krumlova. A já jsem se opět před 2 lety přestěhoval sem, jelikož tu mám ještě druhou část rodiny. Když si chcete užít Krumlov, když chcete podniknout něco z vašich koníčků, co uděláte, kam jdete? Tak se mnou je to v tomhle ohledu trochu těžší, protože už nemám moc volného času pro sebe, ale jasná priorita je pro mě golf, což je moje záliba, velký koníček, kterýmu se věnuju už od 12 let. Vlastně tady v klubu Golf klub Český Krumlov na Svachově Lhotce, což je moje vlastně domovské hřiště. A měl jsem jakoby touhu to možná hrát i sportovně, ale ve finále je to velmi dobrý koníček. A co bych ještě taky rád dodal, tak určitě psaní článků. Jsem vlastně redaktorem v jedné studentské redakci Dobré zprávy, což je jakoby redakce především ze studentů místního gymnázia. Patříte k mladým lidem, kteří se aktivně zapojí do politického života? Povězte nám k tomu něco. Tak se mnou to taky, v tomhle hledu bylo taky trošku takový specifický. Já jsem vlastně v 17 letech vstoupil do top týmu. Společně s kamarádkou jsme tady v Českém kraji založili krajskou buňku, což ten top tým je vlastně mládežnická organizace TOP 09. A co je náplní, tak já jsem dokonce už nyní místopředseda a snažíme se být jakoby nápomocní té straně. Pozadáme různé debaty, besedy a před volbami tedy pomáháme hlavně před volební kampani. Jinak se tedy aktivně zapojuji trošku už i ve sněmovně. Vlastně jsem stážista Markéty Pekarový Adamový, kde jí vlastně ve sněmovně zpracovám různý rešerže, tisky. A je to určitě velmi dobrá zkušenost do budoucna. Jak mladí Krumlováci nahlížejí na život ve městě? Tak to je pro mě velký problém. Jelikož já se jich samozřejmě ptám, ale moji vrstevníci mi vlastně nejsou schopni úplně říct, co je pro ně, pro mladou generaci tady v Krumlově hlavním problémem. Co můžu jakoby dodat, tak určitě bazén, jenže bazén vám tady řekne kdokoliv v podstatě. A určitě, co mě osobně napadlo, že bychom tady mohli v Krumlově zrealizovat, tak je se trošku začít podobat Smart City a například tady rozmístit na 5 místech Smart lavičku. Že jo, Smart lavička je koncept moderní lavičky, kde si Krumlovák sedne, nabije si mobil, může se tam přepojit na Wi-Fi síť a může tak surfovat klidně, nebo i vlastně pracovat v parku. To byl Jiří Kuchař. Děkujeme. Děkuju a nashledanou.